Přemýšlíte při výběru nového bytu, jaký bude mít výhled z okna? Líbilo by se vám, kdybyste si mohli naplánovat úpravy bydlení a podívat se, jak se vám tam vejde nový nábytek? Tak s novou technologií Vizerra Pro k něčemu podobnému stačí jen počítač a pár kliknutí myší. Novinka umožňuje projít vybraným bytem i jeho okolím a podobá se přitom počítačové hře s tím rozdílem, že využívá reálná data. Autorem technologie je společnost Sweet Dream Team. Její distribuce v České a Slovenské republice se ujala společnost MEXX Reality. No a generálního ředitele MEXX Reality Josefa Šinágla vítám ve studiu. Vítejte. Dobrý večer. Který tady tuto technologii na český trh uvádí. No a zdravím i Antonína Lampingu, projektového manažera Sweet Dream, která je autorem technologie. Vítejte. Dobrý večer. Tak pánové, nemáte dojem, že pokud to s tou technologií půjde dál, tak nakonec budeme raději žít v těch virtuálních bytech než v těch skutečných? Tak je to otázka samozřejmě, nicméně pokrok těžko zastavíme a dnes je to hodně o času. To znamená, tím, že MEXX Reality se snaží pro klientsky zaměřit co nejvíce, tak se snažíme i šetřit čas našich klientů a to bylo jedním z důvodů, proč jsme se spojili se společností Czech Dream Team a s technologií Vizerra, protože naše společnost má neustále snahu nestagnovat ve standardních zažitých procesech pro realit, ale posouvat se dále. Tak pánové, tedy co všechno si můžu upravit ve svém bytě? Začněme třeba těmi interiéry. Tak jednak samozřejmě jsou to základní klientské změny, to znamená, ať už jsou to podlahové krytiny. Takže můžu si nechat větší třeba okno, nebo ne? Okno ne, to je zásad samozřejmě do fasády. Což už by se asi případně developerovi nelíbilo. Přesně tak. Ale bavme se o těch základních změnách, jako je pohyb příček, to znamená třeba spojování místností tam, kde nejde o nosnou zeď. Bavme se o tom, že jde opravdu měnit barvy obkladů, typy obkladů, podlahových krytin. A mobiliář třeba. Přesně tak malby a zároveň přesně bude nahrána knihovna mobiliáře, nábytků, všechno je to v měřítku v reálných rozměrech. To znamená, mohu si už dopředu nastavit sestavu kuchyně, sedačku, případně nějaký typizovaný nábytek do jídelny a podobně. Promiňte, že to skáču, jsou tam třeba i lidi jako? Ne. Že bychom třeba přesunuli tchýni z obývacího pokoje do špajzu nebo rovnou na ulici. To ne, na druhou stranu je výhodou, že samozřejmě mám-li zájem měnit cokoliv, co se týče stavebních úprav, tak je tam aktivní komunikace přímo s developerem, to znamená, že já vznesu svůj požadavek, jsem velmi v jednoduchém procesu si mohu sám ty klientské změny tam udělat, poslat mu to a počkat na vyjádření. Lze, nelze, jaká bude případná kalkulace navýšení nebo vejdu-li se do standardů, tak jak byly dány. Pane Lambigo, jak dlouho trvá třeba vyprojektovat nebo zvizualizovat, dejme tomu, 3+KK o velikosti 70 metrů čtverečních? Tak co se týče jako bytu jako takových, spíš bych mluvil o projektu jako celém. Tak dejme tomu developerský projekt o 50 bytech. 50 bytech, tak to trvá tak maximálně 2 měsíce a i míň, jo? Během měsíce bychom to mohli vypracovat. Jaká je přibližně cena? Cena je individuální, záleží na přesnosti a co bude chtít jako koncový zákazník mít jako projekt. Třeba můžeme počítat s tím, že cena bude od 15 do 30 korun za metr čtvereční. A jak říkám, cena je individuální, záleží na různých okolnostech toho projektu. Předpokládám, že to asi není vhodné úplně pro každého, kdyby to byl projekt jen v hodnotě několika milionů korun, což je samozřejmě hrozně málo. Určitě, se konkrétně, že se to víceméně vyplatí u projektů od nějakých rozpočtových 300 milionů výše, protože samozřejmě každý takový projekt počítá s položkou na marketing. A ta částka, která je vynakládána na vizualizace technologií Vizerra, se do takovéto marketingové položky bez problémů vejde a troufám si říct, že velkým přínosem. To znamená nejenom pro klienty, ale i pro developery, protože víme dobře, že chuť lidí kupovat na zelené louce, když si nemohou na tu věc aspoň nějakým způsobem sáhnout nebo si představit reálné souvislosti, které jsou spojené s tou danou výstavbou, tak velmi, velmi poklesla. Takže i toto vidíme jako velký přínos, protože zase i ta cena odpovídá rozsahu. Takže buď to můžeme mít pouze dům a byt, nebo domy a byty, ale my tady jsme schopni vlastně lidem ukázat i reálnou podobu okolí. Jak daleko je autobusová zastávka? Takže třeba můžeme, já nevím, třeba stlumit sluníčko? Ano.
Ukazuje to projekt i v obdobích ročních, jaro, léto, podzim, zima, přes den, v noci, to znamená, jaké je osvětlení pouliční, jak dopadají stíny v případě, že v létě máme poměrně slunečno, ale i ta občanská vybavenost je nám tam reálně nasnímána, to znamená, kde je školka, kde je škola, kam si zajdu na nákup, případně do restaurace anebo do posilovny. A tady to zase skýtá i nějaký, řekněme, reklamní prostor. To znamená, i pro ty společnosti, které mají zájem se nějakým způsobem zviditelnit, tak se tady nabízí velmi dobrá příležitost. Mě trochu děsí, protože známe ty případy, kdy u těch počítačových her občas někteří zůstali příliš dlouho a byli vyčerpáni, nakonec zemřeli, aby jsme se nedostali do nějakého nového světa, ze kterého se nebudeme chtít vracet. Ale napadá mě tak trošku, jestli tak trochu nepletete si, či si sami developeři nebudou na sebe plést bič, protože na jednu stranu samozřejmě každý bude rád za to, když si ten byt může upravit, jak chce. Na druhou stranu nepřibude hypoteticky více nespokojených zákazníků, kteří budou, promiňte mi ten výraz, ale stále remce developerům do toho, co by tam mělo být. A nakonec ještě jim bude vadit, když ta realita bude jiná, než co si představovali. Toho bych se určitě nebál. Zaprvé, každý projekt už od prvopočátku má jasně definovanou možnost klientských změn, to znamená, kam klient může nebo nemůže zajít. To je jedna věc. Druhá věc, ta vizualizace je srovnávána i s fotografiemi reálu. To znamená, když se budeme bavit o zařizovacích předmětech, případně obkladech nebo i tom mobiliáři, tak vždycky ta vizualizace bude opravdu tomu reálu odpovídat. A zrovna tak reálu odpovídají i nasnímané pohledy. To znamená, jestliže si vstoupnu do svého budoucího bytu v 7. patře a podívám se z okna, tak v podstatě dodavatel technologie Vizerra garantuje, že uvidím reálný pohled tak, jako skutečně, až ta jednotka bude stát. Když z toho okna skočím, tak se nic nestane. Byč si plést na sebe, já bych to takhle neřekl. Naopak, já si myslím, že pro developery jedině dobře, protože o čem to dnes je? O klientovi. My jsme zaznamenali v současné době, ať už se hovoří o... Promiňte, že to skáču, tady máte už nějaké zájemce z řad developerů? Máme, jednáme už teďka o konkrétních projektech, o podpisech a jak říkám, je to pro klientské z toho důvodu, že jsme zaznamenali i my vzestup obchodů a troufáme si říct, že velký podíl na tom právě má to, že se více a více věnujeme klientům. A kdybych tady jako klient mohl poprvé procházet s vizualizovaným bytem, ve kterém jednou budu bydlet opravdu? Nechci předjímat, ale před podpisem projektu jsme teďka v řádu týdnů. To znamená, že si troufám říct, že v řádu několika měsíců nejdéle budeme schopni nabídnout první takovéto vizualizace a i proto my vlastně všechna svoje prodejní místa v současné době postupně vystavujeme nebo vybavujeme tedy 3D technologiemi, brýlemi a počítači. Pan Lampiku, ještě velmi stručně, jak jste se dostali až sem na český trh, který zatím byl neobsazen a nepoznamenán? V podstatě my jsme jako nová firma, co se týče jako českého trhu, tak odhadem působíme tady 6-7 měsíc a vlastně spojili jsme se s MEXX Reality, aby nás propagoval jako novou společnost, která spíše známější na trhu Ruska, Ameriky a co se týče Evropy, tak není tolik známá. Z těch projektů my jsme vytvořili řadu projektů v Rusku, například developerské projekty, které možná budete za chvíličku sledovat na obrazovce, také projekt Staroměstské náměstí, který už je jako nekomerční. Tak určitě jsme sledovali už v průběhu těch několika minut. Teď už bohužel čas vypršel. Díky za návštěvu, pánové. Mějte se hezky. Naviděnou. Naviděnou. Naslanou. No a téma ZT1 je pro dnešek u konce. Tento i předchozí díly pořadu najdete na našem internetovém videokanálu. Jeho adresa je youtube.com/z1tv. A nové vydání našeho magazínu to pro vás bude i ve čtvrtek. Do světa peněz vás pozve Ivana Šalomonová. Se svými hosty bude mluvit o tom, jak finanční krize změnila rodinné rozpočty českých domácností a řeč bude i o aktuálním plánu eurozóny na pomoc zadluženému Řecku.